Ty jednotlivosti, ty postupy té hry, to už potom se odehrává prostě volně. To vzniká. Vzniká to před našimi úžasnými zraky. Proti zácpě je dobrý policista, který se vyzná. A dokáže to prostě řídit smysluplně. Tak je to. Doktor Lang předepsal myslivci proti zácpě policistu. Policista česky mnohocista, rozumíme si. Léčivá policista. Na principu polymeru, chápeme. Vyvinuli to v tom ústavu mikrobiologie. Makromolekul. Obrovské molekuly, větší než ti vývojáři. Do místnosti vstoupil někdo s makromolekulou. Kdo je to? Tohle jsme dokázali, pane inženýre. Některé mýty říkají, že toto celé je hra. A nám se potom najednou stane, že uvěříme, že to je život. Že to je skutečnost. Přestaneme vidět ty herní principy. Někdo třeba uvěří tomu, že je ředitel firmy a že má starosti. Začne se trápit a trápí své zaměstnance a sebe, manželku doma a děti. Uvěří tomu, ta hra ho prostě přemůže. Je to zajímavý. Čím ta hra je větší a širší, tím víc nám umožňuje rozšířit svoji bdělost, svoje vědomí. A právě proto Toltéci ve své druhé dohodě říkají, naučme se nebrat nic osobně. Nic nebrat osobně. Když nám někdo řekne, ty jsi debil, my víme, že nás se to netýká. To je pro naše ego docela těžká zkouška. Jak netýká, když teď mi to tady řekl? Jenomže co se stalo? Na planetě Zemi, mezi 7 miliardami lidí, jeden člověk něco řekl. Tady pořád někdo něco říká na této planetě. Jeden člověk ze 7 miliard nám řekl, ty jsi debil. 7 miliard to neřeklo. By nás mohlo uklidnit, ne? Z toho třeba 4 miliardy si to ani nemyslí. Patrně mě hodně formovala ta Sázava tady, kde natáčíme, kde jsem od svého roku byl vožen pod stan s dědou, s babičkou. Táta měl vždycky 2 měsíce prázdniny v semaforu přes léto, nehráli a my byli celý 2 měsíce tady v podstatě. Tady byla ta parta kamarádů a řeka a to všechno. A to mě ohromně formovalo, si myslím já. A pak můj táta, když mě bylo asi 10 roků, tady na Sázavě se to taky stalo. A on večer tak jako do šera pokoje, do toho šera, kdy jsme už leželi v posteli, tak on tak najednou řekl, hele, Jardo, chtěl bych ti říct jednu věc. Svůj život si řídíš ty sám. Nikdo ti do toho jako nemůže mluvit. Kdyby si třeba chtěl slyšet nějakou radu nebo nějaký můj názor, tak já ti ho řeknu jako rád, ale nemusíš to poslouchat a nemusíš se tím řídit. A já jsem tehdy nerozuměl úplně intelektuálně jakoby všemu, tomu obsahu, ale cítil jsem, že to je silná chvíle. A to mě asi taky jako muselo ohromně ovlivnit, protože rozumíš, ten táta mi neřekl v mých 10 letech, seš jenom loutka, prostě tady v soukolí nějakého obrovského stroje, nic nemůžeš, seš prostě takový jako človíček, který nic nedokáže nikdy a s tebou vždycky zametou ty mocný lidi, kteří to tady všechno řídějí. On nic takového neřekl. Táta mi řekl, to řídíš ty, ten svůj život. A když mi bylo nejhůř, tak přece jsem se smál. Když jsem si vzpomněl, jak nás táta hrál. Sem jsme chodili s klukama, že jo, vždycky meditovat o tom, jestli někdy skočíme, až budem velký. No, nevím, tak až budu starý, tak tady skočím a zemřu. Štěstí, naplnění, klid, jo. Ne ty věci, myčka, pračka, sračka, ale prostě tohle to je vlastně to, co já potřebuju. To, co potřebuju ke svému životu, kde můžu být šťastný, že jo. A vlastně nepotřebuju tady nic, než tady jenom bejt. A mít možnost to, se toho účastnit. Tak zkusíme ho poprosit, jestli by nám ještě ukázal nějakou takovou práci, třeba na několika místech najednou, jestli by dokázal to rozběhnout. Kdybychom poprosili vítr. Ano, dívejme se. Myslím si, že to udělá. Už to začíná. Ale dívejte se, co to je. To je jenom osamělý záblesk tam v rozptylu, jo? Vidíte to?
co nám ukazuje, on může tohle udělat. Jenom jednotlivý body. A teď by nám ukázal nějaký útvar, poprosím. Útvar, takový komplet. Hele, už to dělá. Hele. Je tam. Skutečně spolupracuje. Jak tam se myhají ty jednotlivé jiskřičky, tak z určitého odstupu vlastně časového, když by se někdo podíval na naší planetu, tak vlastně takhle vypadají naše životy jednotlivý lidský, 60-letý, 80-letý, je to pip, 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 pip. V hlediska těch miliard let, těch milionů let, jsou to takové jiskřičky, tup, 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 maličkatý, jsme tu, nejsme tu, zmizíme. A proč bychom si teda měli tu chviličku ještě kazit, že jo, tu chvilku zázračnou, krásnou, protože ta chvilka je krásná, to vidíme. To se to zasvítí. A možná, že my taky takhle jako lidi na chvilku zasvítíme a zmizíme, na chvilku zasvítíme a zmizíme. Že takhle to může někdo odněkud z toho nadhledu podobně vidět, že to je třeba takový obraz. Vynoří se jako drak z jeskyně. Pozor! A je tam. A mizí v tunelu. Určitě jsem měl období, kdy jsem chtěl vítězit v nějakých debatách a někoho uhádat a přehádat. Ano, ale já jsem to stejně už všechno zapomněl, protože nic zajímavého už tam není. Už je to, rozumíte, je to pryč, je to jako, když je kompost, tak tam dáte ty věci, ono se to zkompostuje, teď se to všechno přemění a už to nejsou ty věci, je z toho něco jiného. A já se snažím být sám sobě kompostem. Jakoby ty věci, které považuji za takový odumřelý, tak je hodím na kompost takový vnitřní a nechám je tam, ať tam prostě tlejou. Proč bych na nich měl pět a proč bych si to měl vyčítat, že jo? Proč bych měl 20 let pořád vzpomínat, jak jsem tehdy někomu něco řekl. Asi jsem to udělal, byl jsem hloupej, že jo? Jsem pořád hloupej, ale vždycky o kousíček člověk uvidí, o něco víc uvidí. Když se narodí děti, pak když se narodí vnoučata, když vidíte, tak zase o kousek víc v sobě člověk otevře nějaký prostor. No a dneska mě nejvíc asi baví to vědomí toho ohromného propojení všech vnitřních složek toho, co považujeme za stvořený věci, že najednou rozumím tomu, proč můžeme být jakoby ve spojení s nějakým kamenem a proč naše DNA může číst z toho kamene nějaký informace, jakým způsobem můžeme být vnitřně propojený, jak jsou propojený vnitřně planety ve vesmíru, vnitřně, přes ty vnitřní, kde není to zpoždění toho rychlosti světla, kde je ta okamžitá rychlost, kde ty věci jsou všechny najednou v tuto chvíli. Ta pavučina, někdy tomu říkají Májové, ta pavučina, kterou je všechno propojeno. A když drnknete někde na tu pavučinu v jednom místě vesmíru, tak to prodrnkává kompletně celým vesmírem. Je to spojený. To nejpodstatnější zdá se, jak se zdá, je to propojení. No. A mě teďka zajímá tohleto propojení kompletní, se vším živým, ale když řeknu se vším živým, tak myslím se vším, protože nevím, co by neživýho tady vlastně bylo. Že jo? To, co je viditelné, to, co se pohybuje, je podle Toltéků živý, včetně planet, galaxií, to je všechno živý, to je tvor. Dokonce oni jdou tak daleko, že řeknou, že to všechno je jeden tvor, jeden jediný tvor a že všechno se odehrává vevnitř, v tom tvorovi. Že my jsme takový jako části toho tvora, buňky, jednotlivé buňky toho tvora. A to se mi líbí, tahle ta představa. A tu se snažím i tím analytickým mozkem jakoby pochopit. I když vím, že se to pochopí blbě a vím, že to, se to špatně vysvětluje a rozumím tomu, že kdo tohle to poslouchá, si může říct, no tak hochu, ty už seš opravdu zralej do bláznice, že jo? Ty už seš úplnej cvok. Protože právě ta otrokářská společnost, jak říká kolega Pierre Lachaise, ten koncentrační tábor, ve kterým vlastně žijeme všichni, ten je opravdu velice přísnej a nechce nám dovolit uvidět tenhle ten rozměr svobody, ten ohromný rozměr svobody. To znamená vědomí toho, že jsme součástí toho zdroje, pořád jsme součástí toho zdroje. Skrze nás dýchá ten zdroj, prodýchává skrze nás. Jsme neseni tím dechem, jsme stvořeni tím dechem.
To je to vědomí, který právě ta otrokářská společnost založená na tom, že lidi mají prostě chodit do práce a jsou nuceni něco dělat, co vůbec nikdo nepotřebuje tady, kromě nějakých pár chytráků. Tak tahle ta otrokářská společnost samozřejmě vůbec nechce připustit. A proto musí označit ty lidi jako blázny a pokud možno je někam izolovat, aby náhodou jako nenakazili ty ostatní. Aby nám tady pořád ještě zůstávala ta dobrá armáda těch ochotných prostě otroků, kteří budou sami sebe ničit, protože jim někdo nakecá, že je to ve jménu ušlechtilé myšlenky. Říkali, jestli se udělalo to, co se plánovalo. Já jsem říkal, že tahle stavba mě naučila plánovat, protože kdybych plánoval, že a teď bych to nesplnil, ten plán, takzvaný, tak bychom třeba byli nervózní. Takhle máme radost z toho, co se udělalo. Já taky nevím, kolik lidí přijede, jestli budou ochotní pracovat, nebo tady budou něco rekreovat. Já nevím. Jak říká David Ostrovský, hlavně klidnou mysl. Takhle do těch bosých noh řeže, že? Že? Že to do těch bosých noh řeže. Řeže, no. A ty máš docela na chozením po popelu určitě. Řeže to. Co by to bylo? On to líbí to, tak, než, tak vítej. No to už vítá. Na palubě. Tak jsme tu. Zdá se, že principem té existence je hra. Všechno je vlastně obráceně, že jo, pořád v té lidské hře. Všechno je naopak. My si myslíme, že máme nějaké intelektové schopnosti a pak je tu nějaké tělo a to budeme třeba říkat robot nebo schránka jenom, takový panák jenom. No jo, ale když to začneme zkoumat víc, tak zjistíme, že panák, tělo, buňky, buněčná informace, genetická informace přesahují schopnosti našeho intelektu, aspoň tak, jak dosávat náš intelekt je postaven. To znamená, já nevím, když máme v každé té buňce 3 miliardy 200 milionů bází, nějakých genetických informací, no tak opravdu těžko naše mysl si představí teďka 3 miliardy 200 milionů bází a představí si jejich souhru. To já teda nedovedu. Nebo nevím, která lidská mysl si představí souhru 3 miliard 200 milionů bází genetických jaksi stavebních nějakých kamenů, které ještě navíc hrají spolu nějakou záhadnou hru. Jo. Takže najednou zjistíme, že naše tělo, každá naše buňka, obsahem tou explozivní informací, kterou sobě obnáší, tou celou genetickou informací, přesahuje běžné schopnosti našeho intelektu. A najednou my zjišťujeme, že je to všechno nějak naopak. Že je to obráceně. A to je taky možná smysl té hry, že postupně jako vidíme ten paradox a tu srandu, tu legraci z toho, co jsme si jako o sobě mysleli. A najednou zjistíme, že to, ten vesmír nekonečný je tělo, do kterého můžeme vstoupit. My si myslíme, že v něm jsme, že jo, často. Ale my v něm nejsme, protože, jak bych to řekl, jsme v něm jenom nevědomně.
kamarádka Lucky, je to moje studentka. Ty jsi ve skutečnosti její profesorka. Já mi udal tita volat, mám tudetu, ládetu. Ahoj, já jsem Míša a mám ráda Dádu Patrasovou. No, on jde na mě! Já jsem Jarda, já se jmenuji Jarda a jsem tady kamarád všech těch, co tady jsou. Já se jmenuji Nikola a jsem ráda, že tu jsem, protože se raduju ze života. Ahoj. Tváří v tvář těm lidem, kterým my říkáme handicapovaní, postižení, spíš sleduju to, jak jsou otevření, jakým způsobem jejich mysl je otevřená, jak jsou spontánní, jak neváhají se projevit, jakou mají radost z toho, že se projevují, jak se dovedou navzájem ocenit, když někdo z nich prostě zarecituje, zaspívá, zatancuje, a jak samozřejmě se tam neposuzuje taková ta naše jako představa o nějaké dokonalosti, jak to má teda vypadat, ale spíš se posuzuje ten proud, nebo vlastně tam se neposuzuje nic, to říkám špatně, tam není žádné posuzování. Prostě ocení se to. Tam se oceňuje ta kreativita, ten přístup, ten krok, ta odvaha, to, že ten člověk něco udělá prostě. A my všechno posuzujeme, hodnotíme a pak to nedokážeme ocenit, protože na všem najdeme nějakou mouchu a nic není dokonalé a ve všem je prostě nějaká chyba a tak dále. A pak se obtížně můžeme radovat. V 6 letech si Míša osvojila tuto báseň, která je Málové, dodnes ji nezapomněla. Dajte nám mikrofon, protože si ho zapomněla. Míša, říjnová revoluce. Rodiče moji neměli kde bydlet, boháči měli paláce. My však už nikdy nepoznáme, co je to býti bez práce. Paláci jsou nezotavovny, pracovny našich národů. Zítra a pro teba si půjdem, tak jako dneska pro vodu. Kdo tohle všechno způsobil, kdo podal chudým ruce, dělníci spolu s rovníky, říjnová revoluce. Ať jsou to prostě Romové, ať jsou to mentálně postižení, ať jsou to tělesně postižení, ať jsou to neslyšící, ať jsou to nevidomí. Je to vlastně problém, protože do toho našeho předem jaksi daného virtuálního modelu to obtížně zapadá a představuje to určitou komplikaci. A dokud my to neuvidíme jako přínos, dokud to neuvidíme jako právě inspiraci, dokud to neuvidíme jako výzvu, dokud to neuvidíme jako něco, co nám ukazuje ten jiný pohled, a obohacuje nás to, tak do té doby budeme prostě pořád jenom takový ti šiřitelé dobra, toho našeho dobra, o kterém jsme se přesvědčili, jako jsme přesvědčeni, že to je to správné dobro a budeme ho pořád šířit a nevšimneme si, že šíříme jenom naše schéma. Schéma, model, zatuhlost určitou, určitý popis reality, který prostě rozšiřujeme na všechny strany, hlava nehlava a domníváme se, že tím všem prospíváme, protože jsme nějak záhadně přesvědčeni, že ostatním lidem na planetě strašně pomůže to, že teda jako si osvojí naše zlozvyky. Tak to... Já jsem se takhle narodil už od malička. Tak všechno nejlepší. Iveta má narozeniny dneska. Kolik je? 22. Tady od Petra Šrámka. Jo, tenhle ten obraz. Ty jsi bojový. Čekni. No, to je na mikrofon. Já myslím, že člověk je spolutvůrcem svého osudu a já jsem to tak jako přijal, jo. Já jsem to přijal tak, že pozor tady na ty díry, ty překážky, pozor. To bylo dobrý, kdybych třeba upačil, že jo, teďka během těch takových vzletných věd, jako překážky neexistují, šilná díra, pát na tržku, to by se mi líbilo. No, já jsem prostě si to tak jako naučil vnímat, že to, co se člověku děje, člověk vlastně chce, aby se mu dělo. Byť třeba jeho určitá část bytosti protestuje, že jo? Říká, já to nechci, mě to je nepohodlný, mě se to nelíbí. Ale já jsem prostě přijal za svý myšlenku, že to se všechno, co se mi děje právě proto, že to v hloubi duše, uvnitř, kde si chci. Protože jinak by se mi to prostě nedělo, kdybych to nechtěl, že? Jednoho dne, Jonathan Livingstone, Radku, poznáš, že neodpovědnost se nevyplácí. Život je neznámo a nepoznatelno.
Stačí, když víme, že máme na světě jíst a žít co nejdéle. Hradce Kredě nikdy neodmlouvá, ale Jonathan pozvedl hlas. Jaká pak nezodpovědnost, bratři? Znáte snad odpovědnějšího Hradce než je ten, který objevuje a následuje smysl a vyšší cíle života. Tisíc let jsme se honili za rybými hlavami, ale teď konečně máme proč žít, učit se, objevovat, být svobodní. Ta spolupráce pro mě je ohromně poučná, protože jsem si právě uvědomil, kolik sám v sobě jsem měl nebo mám nějakých předsudků ohledně třeba právě neslyšící. Že? Já jsem si taky myslel, že neslyšící jsou hloupější, že to tak je. Viděl jsem je pouze v mládí. Takže když je člověk zahlí tamhle někde, tak oni tak spíš divně hekali, něco mluvili, vydávali nějaký zvuky. My jsme si jako mysleli, že jsou vlastně pitomí, že jo, spíš. A tak člověku zůstal takový předsudek. A já nedávno jsem se omlouval neslyšícím po představení v Hradci Králové, jsme hráli na festivalu. A já jsem se tam jedné neslyšící divačce jakoby omlouval, říkal jsem, já jsem taky si myslel, že jste hloupí, tak se vám omlouvám. A ona odpověděla ve znakovém jazyce a odpověděla, to se nemusíte omlouvat. Já jsem si taky myslela dlouho, že jsem hloupá. Mně to všichni říkali a já jsem tomu dlouho věřila. A já jsem si uvědomil právě na tomhletom příkladu, jak je mocná ta sugestce, ta většinová sugestce. Jak je mocné to působení, když nám někdo chce říkat, že něco nemůžeme, nebo nedokážeme, nebo neumíme. Jak snadno sami uvěříme tomu, že spousta věcí je pro nás nemožných. A jak díky tomu tak snadno jsme ovladatelní a manipulovatelní a ovlivnitelní nějakýma médiema, nějakýma nesmyslnýma článkama. Přečteme si článek v novinách o tom, že něco je prospěšné nebo neprospěšné, zdraví škodlivé, zdraví neškodlivé. Uvěříme tomu, že to snad je pravda. Pak se podle toho třeba řídíme a za 5 let vyjde článek, že to je celý obráceně, že vlastně to byl omyl, že káva je zdravá a ne nezdravá. Nebo já nevím, co konkrétně. Vždycky se ukáže po pár letech, že to je naopak zase. Nebo že to je trochu jinak, než se myslelo. A my když tomu všemu věříme, jak si do důsledků naplno, tak žijeme vlastně ve strašně zmateném světě, že? Který je ovlivnitelný nějakýma řečma zvenku. A podle toho, k jakému typu informací se dostaneme, podle toho se jaksi buduje obraz našeho vesmíru v naší hlavě. Ten popis světa. Protože my vlastně to, co známe, je popis, že? Způsob popisu, tak jak to popisujeme. My o té realitě moc toho nevíme, nevíme nic. Chceš-li létat rychle jako myšlenka, ať je to kamkoliv, musíš si hned na začátku uvědomit, že jsi už přiletěl. Říká něco? Jo. Do levýho ucha říká, že pořád jsme v náruči, abychom si uvědomovali, že jsme pořád v náruči, že jsme v obrovský náruči. A do pravýho ucha říká, že sami sobě jsme tou náručí, že sami sobě můžeme být tou náručí. Že na jednu stranu jsme ohromný nekoneční náruči, která neustále nás jakoby v tom lůně nebo nás ochraňuje, hýčka, nějakým způsobem nás drží v tom životě. A na druhou stranu do pravýho ucha říká, že bychom měli sami sebe umět vést k tomu, abychom se sobě samým stali tou náručí. Abychom chápali tu jak nahoře, tak dole, jak dole, tak nahoře. Indiáni vědí, že nejsou nejchytřejší tady v tom prostoru, tady jaksi v tom vesmíru. Patrně vědí, že jsou součástí nějaké ohromné inteligence, nějakého proudu inteligence, proudu života. A proto třeba Indián se nestydí se poradit s rostlinou, s kamenem, se zvířetem, se sluncem, se zemí, s vodou. Když neví kudy kam, Indián tak jde někam do přírody na 2-3 dny, nejí a nepije, sedne si na nějaké odlehlé místo a čeká na nějakou vizi, na to, co přijde. Protože on ví, že on sám to nevymyslí. A my, protože jsme hodně podlehli tomu té levé hemisféře, té dominanci toho jakoby analytického myšlení, popisu jazyka, tak
Pro nás je obtížné si představit, jako, že to nevymyslíme my. My si myslíme, že to musíme vymyslet, to, co máme dělat. Indián se poradí s rostlinou, zeptá se květiny. Já jsem šel přes uhlíky poprvé, když mi bylo 30, v roce 91. A já jsem si to chtěl zkusit, protože jsem vždycky věřil, že to je možný. Změnilo mi to částečně život, protože jsem si řekl, tak když jsem zvládnu, když moje tělo dokáže chodit po žhavém uhlí, tak přece moje tělo zvládne lehké nachlazení nebo nějakou takovou lehčí nemoc. No a najednou od toho roku 91, když jsem šel přes žhavý uhlíky, no tak jsem vyřadil ty léky. Jsem si řekl, nepotřebuju to, chemické léky nepotřebuju, stačí třeba byliny, nějaký čaj. Pak jsem postupně objevil ty půsty, taky možnost tam půstovat a tím odlehčit tělu. No a prostě ten přechod přes ty žhavý uhlíky mě jakoby utvrdil v tom, že spousta věcí je jinak, než se to běžně říká. Že? Běžně by se řeklo, že člověk se musí spálit na tom žhavým uhlí. Občas se tam někdo spálí, občas někdo tam má nějaký puchyř, ale většinou ne. No a najednou se ukazuje, že je to jeden z těch zážitků, který prostě tě někam, nebo mě, někam jako posunuli do jiného typu chápání možností našeho těla, vůbec toho jako rámce, ve kterým žijeme. Člověk prostě dospěje k tomu, nebo já jsem si dospěl k tomu, že všechno vychází ze vztahu, který má člověk k sobě samému. To, co učí to otéci vlastně. Jakým způsobem člověk vnímá sebe, podle toho je a nebo není ovlivnitelný zvenku. Tu lépe, tu hůře ovlivnitelný. Já si myslím, že to všechno, nebo i toto v nějakým způsobem, ty uhlíky tehdy, jak si pomohly mi to uvidět ve zřetelnější podobě. Proto jsem chtěl chodit po žhavým uhlí a zkouším nejíst 20 dnů, a pít jenom vodu a někdy snad vyzkouším nepít tu vodu a jenom dechat a vydržet jenom s tím dechem, protože prostě tyhle věci mě zajímají. Zajímá mě ten, jakoby ta neomezenost potenciálu lidského, protože věřím spolu s takovýma těma Richardem Bachem a jeho Radskem Jonathanem Livingstonem a s těma Toltékama, věřím v tu ohromnou mohoucnost lidské bytosti. Prostě věřím v tu multidimenzionalitu lidské bytosti. Mně bylo umožněno, nebo byl jsem tak jakoby uspůsobený tady do tohohle vesmíru, že jsem prostě nade všechno jaksi řadil tu vnitřní svobodu. A o tý jsem věděl od svých 10 let, od svého táty, že mi to nikdo nemůže vzít, že prostě může mě zabít někdo, že jo? Může mě dát i do vězení, to může, ale vnitřní svobodu mi neveme, že jo? Dělám takový meditace, moc nedělám. Dělám takovou psí meditaci, psí techniku. Slyšíte, teďka to dělám jako břichomluvec. Já umím jako štěknout, když potřebuji rozcvičit vnitřní sílu kundalini. A jdu a pingalu, tak jako štěkám vlastně jako břichomluvec. Poslouchejte, jak se pokusím teďka. No, teď se to povedlo. Takže tohle to dokážu jako by štěknout, to je taková technika. To je z Tibetu, určitá taková meditační záležitost. A jinak štípu dříví, to je vynikající meditační technika. Já se omlám, jestli rozdělilo to štěkání vnitřní. To je něco jako škytání, ono to je podobný. Pak už to prostě chvilku to pak štěká samo, než ta energie se přesně rozproudí. Ticho! Hajzel. Tak.
tak si to člověk uvědomuje, když jsem třeba na chatě na Sázavě a nosím vodu a štípám dříví, jak je to zázračné, jak je to tajemné, jak celý ten aparát, jak to všechno, co máme k dispozici, je prostě opravdu, to je něco, to je dílo, to je nádhera. Co to dokáže, co to umí, fascinující. Mně se líbí tento toltécký přístup, že se ze všeho stává ta meditace, z každé činnosti, z každého úkonu, že se necvičí nějaké speciální techniky, že se tou technikou stává samotná přítomnost, samotná existence. Je jakoby tou meditací, je tím, co dělám. Teď jsem přítomen, tak proč bych jako měl cvičit něco jiného, že jo? Teď jsem tady. Tak to se učím jako já. Být přítomen natolik, abych nic jako cvičit nemusel, že jo. Existuje takový ten příběh, symbolický, jak Bůh stvořil člověka a pak se lekl, že ten člověk bude chtít být stejně mocný jako Bůh. Už to samo o tom Bohu leco vypovídá. A snažil se před člověkem skrýt nejvyšší tajemství. A přemýšlel, kam to má skrýt. A říkal, tak já to někam zahrabu strašně hluboko. On řekl, on se tam prohrabe, ten člověk. Tak to někde dám do vody, do hloubky, do vody. On řekl, on se tam potopí, určitě se tam potopí. Tak to dám na nějaký kopec, na nejvyšší horu, on tam vyleze. A pak ten Bůh řekl, já to dám do něj, dovnitř. Tam on to nikdy hledat nebude. On to bude hledat furt venku. A tenhle příběh symbolicky mi připadá, že tak jako je, že my pořád hledáme někde něco a uniká nám ten zázrak. To nejvyšší tajemství uložení. Jakoby uvnitř. V tom srdci, v tom dechu. V proudu krve. Nikdo se nic